Já jdu první, to na piču. Madračka na cuský, to mu dá myslím. Ty pičo, File, ta madračka to nedala. Já víte. Jak to trošku bylo. Píčo, to mě zás potr zabije. Víš, mě byl nesodný. Celý ze střihy na té madraci, vole, trošku balí. Proč jste v tom pochcaném? Ty jo, musíme ho vykopat, ty lopatu. No píčo, to je bota. Ty vole, na divu. Na jaro. Studí, vole. Hledej šmudlo, vole. Hábil, vole. Já potřebuji lopatu. Píčo, vytáhněte mi někdo botu. To studí. Zapadla nejak, vole. Kurva. Píčo, daj mi. Vyle, co ta madračka, vole. Ty pičo. Bych se říct Pepovi. Pojďte někdo lopatu tam a kurva. Za tebou. Pičo, to studí, vole. Pičo, lopatu, pane Milo. Lopatu, vole. To nevytáhne mi na pičo, musím fakat, vole. Bacha. Hutaj, ty hajzle. Dělej pičo, mě studí a nohy, vole. Jednu už mám. Druhou mám na sobě, ty pičo. Pičo. Jo! Hábil! Výborně! Do píče! Tak to nemůžeme jít doma! Já jsem dostal reakci. Ty jsem dostal prodrbal. To se si po nohách normálně. Já už jsem spadl jedenkrát, ale jsem prodrbal. No.